Dabi. To je, to byl... Ritz. Tam přes píču! Zhůru na staromák! Já ho plám po večeru! Ježiš, to je píču! Prč! Píču! Píču! Já jsem jen zgoumen, to se nechal! To nejhorší na to bych žádal toho Gormana, nebo už ne, to vyhodí. Co to bylo za zákrok? Ale jenom, že jsem dochytil náhodou. Ty kurvo jedna. Ještě ne. To to cílíš, vole. Žádný hardcore. Hard je síla, ale hurt je ublíží. To je hurtcore. Se něco to vystříne. Já jsem nechal venku zapalovat, do prdo. Tady máme ještě furt dílanku zase. Nebo to víc chlastu. Oj. Rekt! Hráčovi brusle, hráčovi hokejku. No je kohoříš, vole, do kouř toho děle, to video nemůže být zbytečně dlouhý, kurva, kdo to má furt stříhat do prdele. A čím přepínám hráče? A čím přihrávám? Kde je R2? Já! Já! Ano, kurvar! Někoho jsem... Ode, ode! Juhu! Move like the other! Jo! Jde kodů první gol v NHL! Jde kodů kudus? Hravka? Znovu ty hravka? Kam jedeš? Jo, to jsou já, proto jedu. No, zbí ho, vole. A pojď, a do něj, kurva, do něj! A do něj! A Rocky Balboa to by dokázal. Burlon, to jsou ty zasraně hnutý cigára. Kurva, kanadská skurvená. Mrde! Dívej, jak tam stojí, od se nemůže tím dostat. Clutterbuck, to už si musím se prát, vole. No, kdyby to šlo aspoň, vole, já bych to byl rád mnohdy udělal. A ležíš na zemi! Ležíš, hajzle! Neukazuj tam těma rukama, nebo tě zlámu, ty hajzle! Potřebuji si ruce! Kelly, ty kurvo, hnusná! Ty pizdo! To má, ty kurvo! Zmrdaná, jdeš do prdele! Ty zmrde! Jo, ležíš! Dostal přes vršku. Hop! Simulánku! Fotbalista za stranu! Ale když se ti tak trvá. Headshot! Jak to tam padlo, bo já jsem někoho trefil, bo. Proti hráče do ksichtu, bo. Headshot! Jo, on nemohl od dvě hlavy větší jak on, ty vole. Tak hop. Pěkně, ty vole, takhle byl cukrovej.
tam, nevím, tam jsou diváci, a ta zadovka byla hrubá, hop, tak takovýhle góly dneska musíme dát Kanadě, no opravdu. 88, Karel Roman, oj, Martin, kurva, Franka neprdí, kurva, ježiš, to je pičus, Hop, on se vracel, ten Čurák ho srazil.